Pane Bartoši, prosím, tak tomu nerozumím. Kdyby pan premiér se s těmi lidmi v té kampani bavil a nedával jim knížku, tady si to přečtěte, tak byste viděl, že lidi nečtou Financial Times a to, jak se mají, zažívají po covidu na vlastní kůži. Já bych chtěl jenom zareagovat, těch exekucí je 17%. Jsou to i seniori na 60 let. A sněmovna měla šanci schválit zásadní věci a premiér Babiš říkal, že to podporuje. Teritorialita exekutorů, jeden dlužník, jeden exekutor, aby ho určil soud, aby se to nerozkládalo na víc vymahatelských firem. A kdo to zaří sněmovna, tohle to neprošlo, protože pan Faltýnek v tom měl asi nějaké zájmy. Pan předseda sněmovny Vondráček taky se ukázalo, že dělá nějaký právní poradenství vymahačům. Jako prostě exekuční biznis ničí Českou republiku. A má to i dopady na příjmu státního rozpočtu. Protože lidi, co jsou v exekucích, buď toho dělají ve švarcu, anebo nemají ani ambice si víc vydělat, protože jim ten stát všecko sebere a zbyde jim to nezabavitelný. A když dostanete 100 000 lidí zpátky na trh práce a oni by pracovali, kdyby byla elegantnější způsob oddlužení, tak to je 15 miliard na příjmu státního rozpočtu na odvodech. Takhle se na to musíme koukat a sněmovna měla možnost v novele exekučního zákona to schválit. Tyhle věci neprošly a ty byly klíčový. Jo? A já jsem, když pan premiér čet ty úkoly, jo, jako to je hezký si ty věci napsat do programu, ale když jste vláda, tak vláda je kolektivní orgán. Ty ministři mají nějaké úkoly, které plní a to, že se přijede minister podívat na nemocnici, ještě není, že vyřešil ten problém. Já bych chtěl, aby když někdo něco slibuje, tak zatím šel v rámci té kompetence, hele, splněný úkol je lepší než dvouhodinová tiskovka. To by platilo o covidu, tak jsme možná někde jinde. A ten Ústecký kraj má ty problémy a je potřeba je řešit. A 8 let je pan Babiš ve vládě a neřešilo se to. A já jsem rád za ty starosty i za tu třeba práci těch lidí tam, kteří se snaží ty projekty stavět, protože ta spravedlivá transformace nevede k tomu, co se mělo stát. Fakt tam ty peníze zahučejí u energetických firem na těžbu, která se tam má utlumit, na těžbu lithia na Cínovci. Tam se mají vytvořit pracovní příležitosti, které tady budou v roce 2050. Jednodušší nebo ne tak náročná práce za víc peněz, aby ty firmy inovovaly a aby do toho kraje šly ty investice, aby tam chtěly sídlit firmy, ale ne montovny, ale mozkovny.